farmu. Dobré ráno. Dobré ráno. Asi hodinu potom jsme vstali. Teď jdeme na snídani a potom odjíždíme do školy. Takže čau, vítám vás u druhé části vlogu z Anglie. Dneska uvidíte Brighton, Chichester a spoustu dalších věcí, například rozbitý bus nebo jak Báru napadl racek. Můžeme se do toho pustit. Tam někdo rozbil bus. Ne? Jo, to je husté. Krása, nadhera. Takže nám někdo rozbil bus. Protože mi neukradl léčky. Tak jo. Je to moc duchodců? Tady jsme byli v té škole, nebyla to normální škola, bylo to spíš takové jak kdyby centrum, kde nějaké prostě paní tam chodili cvičit jogu třeba a tak. A my jsme celkově měli každý den 3 hodiny, byli jsme tam 3 dny v té škole, ti učitelé byli vlastně Britové, bylo to celkově fajn slyšet prostě Brity. To ona žve? Asi. Kámo. Máš rozmazanou linku, Bár, obě máš. Hello there. Takže, jsme teďka došli někde úplně na konec útesu. Půjdeme na pláž? Tak jdeme na pláž. Good morning, máme tady 2. ráno u rodiny. Sedíme na zemi. Sedíme na zemi, to je prostě nejlepší. Půjdeme na snídaní. A právě jsem tady mluvila o svém outfitu do Londýna, kde jedem v pátek. Typu, že si asi vemu šedé tepláky. Protože pak hned jedem, takže se tam nechci třeba v čínách. Jako. Hodí si to k sobě, když to budou prostě šedé tepláky. Dneska jedem do Brightonu a do Sea Life Center. Ježišmarja, dívejte se na to, to je hrozně hezké. Prostě jak nějak verbu to. Haďo, my jsme vstávali. Baru mi točí věrou kamošce. Krásný to vybaře, no. Co na to? Ham? Jamka? Máme tady jídlo. Dneska máme 2 housky. Banán, vodu, čipsy a nějaké prostě sušenky. Pozdravte do vlogu. Kdo si dá ve Starbucksu čaj? Krepo. Kdo si dá... Má by ti dal jedničku z geometrie. Ale je slepá, takže asi ti to dala za to. Jdem na výlet. Jdem dělat interview s lidma. My jsme přišli na to, že ryby jsou hermafrodity. Ale nemůžete. Nebo takové ty transgender non-binary ryby. Tedy ale ti letí ten nebo prostě. Jo. To je žralok. Gigantický, no. Prekrab. Je to nějaký klepetovitý týpek. Klepetovitý týpek. Ryby! Kamo, ona vypadá jak mrtva. Ta ryba vypadá jak šutr. To je ryba. Kids were... Oh! My jsme hodně kids. Oh shit. Tohle tím lidem jsme prošli, jo? Co to je? Oh! My to tu demogorgonem, že? Fucking what about? Let's go. Tady není vůbec žádné světlo, kámo. Dal
další ryby. No. Prostě do toho zatlač. Kam jsme se to dostali? Bajerová, můžeš na mě počkat? Taktiku. Jsme tady tak 10 minut a mé fotky jsem tu šel. Co je? Dívej na ten tunel! Dory. Ne, teď ne. Ona plave pryč. To je hodně v topu. Čau, bráko. Mě to nebaví. Vařenko, zamávej. Super. To je hrozně stylové. To si tak jdete po pláži se svýma fish and chips, no a najednou vás přepadne racek. Bára by vám o tom mohla vyprávět. Vařeno, Báro, co se ti stalo? Jí napadl racek prostě. Šla si s fish and chips a prostě jí napadl racek. Po 4 dnech jsem si konečně umyla vlasy. Bára starančí smělky. Ale dneska jsme byli v tom Brightonu, to bylo strašně super. Na večeři jsme měli nějakou jako rýži. Bařino. Všichni byli botá. Krásné boty. Bíloboty, jak v tom kčíjaku chceš někam jít? No v té době určitě jo. Co to děláš? No krásně tady. Geng, geng, geng. Já mám vlasy jako ovce. Já ne, já mám krásně umyté. Já mám taky umyté, ale takhle to vypadá, když si nevyželím. Vařeno, kamo, ty jsi to zadělala s tvojím dechem. Pereva, dva. Já nic nedělám, rozhodně nic nedělám. Já budu nějaký
sedlák. Nebude sedlák? Tady to vypadá jak z Harry Pottera, mám zrovna toto na sobě. A nebo, tam je. Nebo. Kitchen. Chicken. Bajerová. Don't let me sleep, never say sorry. Takže, Bařino, pojď sem. Here we go again, zase nakupujeme samozřejmě. Já mám naušnici. Bařina má naušnici, ukaž. Bařina má naušnici, paní si koupila nějakou blbost. Já mám krásný náhrdelník s měsícem, který mění barvu. Já jsem si koupila balzam na rty, na klíče, protože já a moje rty jsou prostě furt suché, takže... Aha, no tak to pískat nebudem. I wanna sing a song to another heart. Co jsi dal? My name is Gustavo, did you call me Gustavo? I wanna fight, but my hands been broken once and many times. Cause they always win, but I know I'll lose. But na tebe se vysypa lunchbox. Ne, to je Gustavo. Mně spadl prošek. To už jsme na tom kuráči našem? A to už je všechno, ale... Ne!